Dobrý den, nebo dobrý večer, všechny vás teda vítám, co se díváte na první živé vysílání vlastně Photon Europe a zdravím. Dneska vlastně si řekneme něco o tom, když si vybíráme studiovou sestavu, se tím budu spíš povídat, nevím, jestli stihnu odpovídat na nějaké dotazy, ale když by nějaké byly, tak je potom klidně napište až nakonec a vrátím se k nim když tak příště. Co se týče vlastně toho výběru studiových sestav, tak budu dnes hovořit hlavně o studiových světlech nebo respektive zábleskových světlech. Když nám zbyde čas, tak bych popovídal i trošku o daylightech nebo vůbec o zábleskovém světle versus daylight, a když by bylo času málo, tak bych to nechal na příště. Takže začnu. Co je vlastně taková nejčastější otázka, kterou dostávám vlastně od někoho, kdo si vybírá studiovou sestavu a nemá s tím velké zkušenosti? To neznamená, že to třeba není fotograf, který dlouho nefotí, ale třeba nepracuje prostě s umělým světlem. Tak dostanu otázku, vlastně mám třeba ateliér 6x4 metrů a mám ho vysoký, já nevím, 2,80 a teďka, jaký tam potřebuju světla, nebo kolik tam potřebuju světel, jak silnou ty světla. A já bych chtěl tady říct, že je hrozně důležité, nebo hodně důležité si uvědomit, že je potřeba vlastně přemýšlet o tom, že není tak důležité, jak je ten ateliér vlastně velký, ale jak my vlastně potřebujeme ten záblesk silný, to znamená, jaké my vlastně potřebujeme používat slonové číslo. Protože řekněme si, když máme ateliér, který má třeba ty rozměry, třeba řeknu 6x6 metrů, nebo 4x4 metrů, ale nebo taky třeba 200x200 metrů, tak vlastně ty záblesková světla většinou stejně budeme mít tak maximálně třeba řeknu 3,5 metru od modelu, jo? Nebudeme většinou stavět dál. To znamená, že ať ten ateliér je jakkoliv velký, tak my vlastně jako stejně využijeme vlastně jakoby podobnou vlastně sílu toho záblesku. To znamená, že bych řekl, že ta velikost ateliéru tam není zase tak důležitá. Neříkám, jako, že bychom ji úplně měli bagatelizovat, protože samozřejmě jsou tam nějaké odrazy o strop, o zeď, ale na druhou stranu není to nejpodstatnější. Je teda vlastně nejdůležitější si správně položit otázku, jak silné světlo potřebujeme, a na to přijdeme tak, že si řekneme vlastně, jak potřebujeme používat, jaké potřebujeme používat slony. Takže řekněme si, že slonová čísla vlastně se rozdělí do nějakých jakoby třeba 3 základních kategorií, že máme nízká slonová čísla, vysoká slonová čísla a pak máme slonové čísla, která jsou někde uprostřed. To znamená, že my si řekneme, že buď pracujeme rádi vlastně s nízkou hloubkou ostrostí, to znamená, že fotíme třeba od 1,2, 1,4, 1,8, podle toho, jaké máme vlastně světelné objektivy, třeba někam po 5,6, maximálně 8, nebo jsme fotografové, kteří nevyužívají tu nízkou hloubku ostrosti a fotíme vlastně takovou tu klasickou fotku, kde prostě chceme mít všechno proostřen a zároveň nepotřebujeme mít nic jakoby extrémně ostré a pohybujeme se většinou kolem 8. A nebo jsme ten typ fotografa, který třeba fotí velké produkty, třeba řeknu sedací soupravy, automobily, já nevím, kolekce jakoby různých malých produktů, prostě nějakou plochu, kde potřebujeme hodně proostřit a používáme vysoká slonová čísla, jo, třeba od 11 nahoru. A vlastně podle toho my si rozhodneme, jakou potřebujeme vlastně tu intenzitu toho světla. Já to, protože by to bylo povídání samozřejmě na další dobu, tak to teďko hodně zobecním a řekneme si, že vlastně když máme tu první skupinu, když fotíme vlastně od těch nejnižších slonových čísel až někam po tu 8, tak bychom se, dejme tomu, dostali někam tam, že by nám stačily vlastně jakoby v podstatě nejslabší světla, co se prodávají nebo nabízejí, když pominu takový, že někde se nabízejí prostě takový, já nevím, 180, 120 Watt sekund, tak to je takový, jakoby, dejme tomu, slabší, ale světlo, který má označení vlastně 200, ať už je to obchodní označení nebo Watt sekundy, tak už vlastně tohle to zvládne, jo? Že když si ho dáte blíž, tak už s ním vlastně zacloníte na tu 8. To znamená světla, které vlastně mají to označení 200, 300, 400, tak dejme tomu všechny můžete bez problémů používat, pokud vlastně fotíte ten typ fotografie. To znamená, že pokud fotografujete jakoby na nejnižší slonová čísla, jakoby třeba rádi, ale vlastně třeba řeknu přes tu 8 už moc často nejdete.
Potom samozřejmě nastává zase takové dilema, jestli si teda koupit tu 200, nebo jestli jít do 300, 400. Tak tam bych to řekl asi takhle. Když vlastně si koupíme tu 200, tak samozřejmě je to vždycky takový kompromis, že my vlastně něco ušetříme. Jo? Třeba dejme tomu tohleto světlo, se třeba vyrábí vlastně ten Digital Master, to je takový to vlastně nejlevnější vlastně základní světlo, tak se vyrábí v 200, v 300 a ve 400. Když si vlastně postavím tu sestavu v těch 200, tak já tam vlastně na jednom světle ušetřím 500 Kč bez daně, to je 600 z daní. A pokud je vlastně pro mě jakoby ten rozpočet ta primární věc, tak samozřejmě jako jdu radši třeba na tu nízkou cenu. A teď se teda zeptám, co mi nabídnou ty světla, když já tam přidám vlastně na tom světle vlastně těch 500-600 Kč vlastně navíc, co mi to dá. Ono mi to dá zhruba větší výkon o jedno clonové číslo. To znamená, když já tohleto světlo vlastně budu mít ve výkonu jakoby 200 a dám ho naplno, tak třeba řeknu na tu vzdálenost, na kterou to budu mít postavenou, dám třeba clonu 5-6. Ale když bych chtěl vlastně fotit na tu 8, tak musím to světlo vzít, posunout ho trošku blíž vlastně k tomu objektu nebo k tomu modelu, který fotím, abych s něj vyrazil tu 8. Nebo samozřejmě mám možnost si zvýšit třeba trošku ISO, což můžu, pokud tam není jiné doplňkové světlo. Ale když bych vlastně měl tu 400, tak já vlastně ještě otočím, přidám a mám tam vlastně clonu 8. To znamená, že ono mi to dává vlastně takový větší komfort při té práci, protože nemusím tolik přemýšlet, kam to světlo postavím, mám větší možnost většího odstupu, jo, ten větší odstup mi zase pomůže v tom, že vlastně můžu nasvítit ten objekt jakoby lépe, jo. Když si vemu třeba, že mám celou postavu a svítím to zblízka vlastně třeba z 1,5 metru, tak mám nohy tmavý, jo. Když to postavím 2,5 metru toho modelu, třeba při stejném sklonu softboxu, tak už to mám nasvícen pěkně celý. Takže o tom je rozdíl mezi vlastně 200 třeba a 400, je to zhruba o to clonové číslo. Ta 300 to je takový kompromis, jo, že vlastně, nebo já jsem to, se omlouvám, jsem se řekl na začátku blbě, ten rozdíl je vždycky mezi 200 a 300 je vlastně těch 500 a 300 a 400, takže vlastně mezi 200 a 400 je to asi 1000 Kč bez daně, 1200 z daní, jo. A vlastně ta 300 to je takový kompromis, že vlastně mám tam vlastně půl clony navíc a zase jakoby vlastně přidám půlku těch peněz, jo. Takže tady řeknu, tady se s čistým svědomím rozhodujte podle toho vlastně, co vás jakoby víc v té situaci vlastně jakoby limituje. Jestli je to ten rozpočet, ten budget, který vlastně můžete dát do té sestavy, anebo jestli vlastně, dejme tomu, tam něco trošku zbývá a můžete si jakoby dopřát víc toho uživatelského komfortu. Protože je to takové stejné, jako když to připodobním k automobilu, když máte auto jakoby slabší, třeba výkon 1200, máte vlastně a obsah, jakoby myslím, a nebo třeba 2 litr. Jo, tak s tím 2 litrem jakoby nejedete pořád naplno, ale když někde předjíždíte a někdo vám vyjede naproti a vy se potřebujete hrozně rychle zařadit, tak vlastně u toho 2 litru šlápnete na plyn, ty koně tam máte a vlastně rychle přejdete, zařadíte se. A samozřejmě u té 1200 tam šlápnete na plyn a moc se neděje, jo? A pak tam jakoby zažíváte takové jakoby těžší chvilky. U toho fotografování to není nebezpečné, ale je to trošku komfort, protože musíte prostě třeba to světlo někam posunout, trošku si tu scénu překombinovat. Takže o tom jsem asi už řekl dost, to znamená, že tam se rozhodovat vyloženě podle těch peněz. Když mám peníze navíc, tak si radši koupím 400. Když jakoby mám tak peníze mezi, tak si koupím 300 a když vyloženě šetřím ty peníze, tak si koupím tu 200 a taky to s tím nějak udělám, ale trošku mi to dá třeba v některých situacích víc zabrat, ale zvládnu to taky. Takže to jsem byl u těch vlastně fotografů, který využívají vlastně od těch nejnižších clon do 8. Když půjdete vlastně jakoby o něco výš, to znamená, že třeba běžně fotíte na tu 8 a občas ale potřebujete i třeba 11, 16, jo? Tak tam už se dá říct, že prostě ta 400 bude málo, jo? Už opravdu byste museli buď jít nahoru s ISem, jakoby už trošku vodost a nebo prostě tam budete muset dělat větší kompromisy nebo nenasvítíte celou postavu nebo tak. Takže když budete chtít fotit třeba kolem té 11, 16, jenom občas, neříkám pořád, protože kdyby jsem řekl pořád, tak už bych vám zase řekl silnější světla, tak budete potřebovat aspoň jednu 500, jo? Světlo, který má výkon prostě 520 sekund, aby to hlavně nebylo obchodní označení a opravdu 520 sekund. Že když to má 520 sekund, tak si můžete být jistý, že normálně i tu 16 vlastně s tím
podstatě uděláte, když to nebude stát moc daleko. A vlastně s tímhletím světlem třeba řeknu, ono je samozřejmě dražší, ale v té sestavě nemusí být všechna světla vlastně jako ty třeba 520 sekund. Jo? Ono se to většinou dělá tak, že se u té sestavy dělá, když právě jenom občas potřebujeme vlastně fotit na ty vyšší clony, že si dáme jednu 500 a k tomu dokombinujeme třeba 2 300. To znamená, že si uděláme sestavu třeba v těch DPLkách nebo k těm typům světla se potom dostane. To znamená, když to používáte jenom občas, tak zase je škoda vyhazovat prostě peníze za to, abyste si koupili ty 500 nebo 600 3. Jo? Prostě tam zase zbytečně člověk zaplatí moc peněz, protože on to nevyužije pořád, ale jenom občas. Takže tam se opravdu hodně prodávají takové ty sestavy, že jedno silnější světlo a k tomu 2 slabší, protože vždycky je potřeba si uvědomit, že na scéně je vlastně jedno hlavní světlo, kterým si vlastně jakoby dáváme vlastně nějaký charakter té scény, že si řekneme, že bude to takhle a ty ostatní světla nám jenom jakoby modelují tu scénu, vlastně, že nám tam dotváří vlastně jakoby v podstatě ty efekty nebo plasticitu. Jo? Takže vlastně to hlavní světlo si dáme do té intenzity, kterou potřebujeme a s těma ostatníma světlama vlastně pracujeme tak, aby jsme si to dotvořili. Samozřejmě, pokud bychom měli 500 všechny 3, tak zase máme vyšší uživatelský komfort. Jo? A je to asi o tom, že vlastně vy v některé situaci si vymyslíte kompozici, která už jakoby je hotová, ale ještě si říkáte, ještě bych potřeboval tady to zadní světlo trošku vlastně jakoby přidat ještě o půl clony. Ale zjistíte, že už je na maximum a musíte jakoby pohnout s nějakým světlem, musíte tu scénu trošku přeskládat, anebo musíte vzít prostě 2 světla, prohodit je a to silnější dát dozadu, to slabší třeba dopředu, jo, prostě pohrát si s tím. Když máte ty světla vlastně silný všechny, tak se vám tohle v podstatě nestane, jo, takže je to zase takový kompromis něco za něco a když vlastně teda dáte těch víc peněz, tak máte vlastně takový to větší pohodlí, jo, prostě ten výkon tam je, prostě vy ho nepoužíváte vždycky, nebo ho používáte jenom zřídka, a když tam je, tak přijdete, otočíte vlastně tím kolečkem, nebo přidáte vlastně na tom tlačítku. Tak, a teď se dostanu k té třetí skupině. Ta třetí skupina jsou fotografové, který teda vyloženě potřebují ty vysoké clony, jakoby opravdu 11 a nahoru, a tam třeba řeknu opravdu ty 600, 800, nemá smysl tam zkoušet jako nižší čísla, jedině za předpokladu, že byste fotili v ateliéru, kde není ani okno, prostě nemáte tam žádný doplňkový světlo, který byste potřebovali přesvěcovat a pojedete na vyšší ISO. Jo, v tom případě, když si to zvednete i sem, tak samozřejmě můžete si to zvednout, můžete fotit třeba na 12 stovku, můžete to fotit pohodlně prostě 300, 400, taky není žádný problém. Takže tím jsme probrali jakoby v podstatě to gro, to nejdůležitější, tu intenzitu. Jenom tady vždycky mám takovou vsuvku, když budete používat ta vysoká clonová čísla, tak je potřeba vědět, že je dobré na tom mít kvalitní objektiv, jo? Protože občas se mi stane, že přijde vlastně, nebo nestane se mi to, že přijde, ale většinou volá člověk, který třeba si koupil světla, nějakou dobu fotí nebo chvíli fotí a vlastně volá, že má problém nějaký s foťákem, s objektivem nebo se světlem, neví v čem, že v podstatě fotky fotí na vysoké clonové čísla má neostré, jo? Třeba fotí na 22 clonu a ty fotky vlastně jsou jakoby horší, vlastně jakoby ostření než na 8. A vždycky se teda první zeptám, co používá za objektiv a dostanu na to většinou odpověď, že vlastně používá nějaký setový objektiv, který koupil s tím fotoaparátem. Jo? Tam je veliký problém, že jakoby obyčejné objektivy, hlavně ty zoomovací, vlastně dobře fungují někde kolem té 8. Jo? Když od 8 jste třeba jakoby plus minus jakoby nějaký to clonový číslo, tak to funguje krásně. Když jdete na nízkou hloubku ostrosti, tak je to sice jakoby třeba ta funkce horší, ale protože je to v té nízké hloubce ostrosti, kde je to rozmazané, tak to v podstatě nedělá žádný problém. Ale když jdete do té vysoké hloubky ostrosti, tak tam vznikne průšvih, protože tam najednou zjistíte, že ten kresba objektivu je třeba daleko horší při té 8. Takže pokud chcete někdy používat ta vysoká clonová čísla, tak vždycky doporučuji znát svůj objektiv, mít ho vyzkoušen, že opravdu je vlastně jakoby na to dost kvalitní. Vyzkoušíte to tak, že buď normálně najdete vzorník na internetu, který si vytisknete, nebo třeba můžete vyfotit třeba terč, jako třeba normálně na střílení. A vy si ho vyfotíte vlastně na tu 8, kde většinou vlastně v tom středu, v té 8 ty objektivy většinou fungují jakoby optimálně všechny.
a pak si zvyšujete 11, 16 vlastně a dál na ty vyšší číslonová čísla a díváte se vlastně potom v počítači, jestli ta kresba jakoby je minimálně stejně dobrá, nebo jestli se zhoršuje, jo? Že třeba víte, že třeba do 16 je to OK, ale když jdete vejš, že už to není dobré, takže to je potřeba vědět. Tak, teď jsem se vlastně dostal k tomu teda, jak výkon. Další taková věc, která jako je hodně důležitá, nebo kterou hodně lidí řeší, je vlastně kolik těch světel fotograf potřebuje. Jo? Takže řeknu, fotograf samozřejmě zvládne udělat nádhernou fotku jedním světlem. Opravdu třeba, můžu říct, že třeba i fotky, které jsou fotografované jedním světlem, jsou třeba pro mě jedny z nejhezčích často. Jo? A třeba rád taky používám třeba jenom jedno světlo. Proč tedy máme plné ateliéry světel? Proč máme prostě třeba 4 světla? Proč máme jakoby běžně tohle? Tak je to proto, že my vlastně tím jedním světlem uděláme jenom určitý počet vlastně světelných kompozic, který si vymyslíme. Jo? Třeba řeknu, že naše představivost zvládne si vymyslet třeba 100% světelných kompozic. Ale když mám jedno světlo, tak já dokážu s tím jedním světlem realizovat třeba jenom 12% toho, co si dokážu představit ve své fantazii. Jo? Že prostě těch světelných scén. Ale tím neříkám, že by fotograf nutně musel mít těch světel víc. Jo? Znám třeba i fotografy, kteří jsou třeba jedni z nejlepších, nejuznávanějších na světě a třeba celý život fotí jenom na jedno světlo. Taková ta, jako třeba řeknu, potíž nebo ten paradox vlastně je v tom, že tyhle ty fotografové většinou jsou umělci, kteří v podstatě nějak dokážou prodat to, co se jim líbí. To znamená, že oni nejsou tlačeni vlastně nějakou poptávkou a vlastně nejsou nuceni dělat tu nabídku, že by vlastně museli třeba brát zakázky, které jakoby se vymykají jakoby jejich rámci, jo? Že oni si jdou takovou tu svoji linii, to, co se jim líbí a to, co si tvoří a prostě prodávají to a živí se tím velice dobře. V momentě, kdy člověk není v téhleté kategorii a třeba ať už se tím živí, nebo to jako dělá jako koníčka, ale v podstatě buď realizuje vlastně vlastní věci, nebo třeba dělá zakázky, které dostane jakoby takové různé, tak musí být jakoby připraven na to realizovat toho, co nejvíce právě z toho, co ať už on sám si vymyslí, nebo třeba ten zákazník jakoby po něm požaduje. To znamená, že když vezmu 2 světla, tak já se vlastně dostanu na to, že já zhruba třeba dokážu udělat 30% toho, co si vymyslím těch světelných scén. Možná o něco víc, možná i 35, jo? Ale je to vlastně skok o půlku. A když mám světla vlastně 3, tak já jsem schopný najednou udělat místo jakoby těch, já nevím, zhruba kolem těch 30-35%, tak jsem schopný realizovat třeba minimálně 70% toho, co si vymyslím. Když mám ty světla 4, tak to udělám tak 85%. A když mám víc světel, tak už mi tam zbývá jenom těch 15%. Jo? Takže když si jakoby vezmete zase ty pořizovací náklady a vlastně ten přínos, který mi ty světla dávají, tak zjistíte, že se to vlastně jakoby láme, nebo jakoby ta křivka někde na těch 3 světlech. To znamená, když mám 3 světla, tak vlastně je to taková jakoby nejlepší vlastně poměr jako té investice a toho, co s tím vlastně potom, jaký mi to vlastně poskytuje možnosti nebo uživatelský komfort. Když se mám rozhodovat jakoby v rámci financí, jo, že třeba jestli 2 světla nebo 3 světla, tak bych se rozhodoval asi tak, jak moc jakoby ty světla chci zatěžovat. Jo? Tím už si trošku zabrušu na otázku, který se dostanu potom později, ale v podstatě pokud ty světla jakoby moc nezatěžuju, to znamená, že nefotím zase tak často, nefotím třeba jakoby profesionálně, nechci ten ateliér pronajímat, jakoby provozovat jako s nějakým jakoby takovým dlouhodobým těžkým jakoby provozem, jakoby hodně zátěžovým, tak si třeba řeknu, že mi stačí jakoby nějaký jakoby nižší třída světel, ale že si radši pořídím 3, když bych tím světlům věděl, že budu dávat zabrat jako i dlouhodobě, jo, že ten ateliér chci provozovat vlastně jako profesionálně a nebo ho pronajímat nebo něco, tak bych radši volil třeba tu cestu, že bych si koupil ty 2 kvalitnější a až by prostě byly peníze, až by se něco vydělalo, tak bych si třeba přikoupil další, jo, protože k tomu se teda potom vrátím. No, další taková věc vlastně u světel je vlastně, že se mi lidi ptají třeba, jak je to s časem, jo.
A tady je potřeba si uvědomit, že u zábleskového světla to není vlastně tak, jak když fotíme vlastně u trvalého světla nebo u slunce, že tam vlastně je ten čas pořád v podstatě konstantní, jo. Že my si tam vlastně používáme synchročas fotoaparátu ideálně. Samozřejmě existují výjimky, protože zpravidla ten synchročas vlastně býval nějaká 125 nebo 160. Dneska už jsou fotoaparáty, které ho mají vlastně kratší, mají třeba 250. A občas narazíte i na fotoaparát, který má jako nějaký nižší vlastně čas. Proč se tyhle časy používají? Je to vlastně kvůli tomu, že dneska většina fotoaparátů má vlastně štěrbinovou závěrku. Štěrbinová závěrka vlastně funguje tak, že takhle vlastně máte čip a nad tím čipem a pod tím čipem vlastně jsou vlastně dvě ty závěrky. A vlastně vždycky při té expozici se stane, že ta závěrka tam najede, a pak když zmáčkneme spoušť, tak nám vlastně otevře to políčko toho snímače, vyfotí se nám fotka, pak exponujeme další fotku, jak tam najde zase ta druhá závěrka, zase nám to odkryje, exponuje. A takhle to funguje vlastně na čase, který jsou delší než vlastně ten synchročas až po ten synchročas. Ale v momentě, kdy se vlastně dostaneme přes ten synchročas a jsme rychlejší, vlastně ten čas jako rychlejší, je to kratší vlastně než ten synchročas, tak to funguje tak, že vlastně ta závěrka vlastně jedna popojede k té druhé takhle a teď pomalu vlastně synchronizovaně nám sjíždějí vlastně na několikrát, jo? Že vlastně proužek po proužku tu fotku exponujeme. A když vlastně třeba nastavili byste na foťáku teda kratší čas než synchročas, to znamená, že bychom tam dali třeba místo té 160, tak bychom tam dali 320. Tak se stane to, že vlastně v momentě expozice tam bude tahle závěrka takhle najetá. To znamená, že tady dole bude černý pruh, jo. Takže to je třeba vlastně vědět, a že jakoby ten čas přitom jakoby nehraje roli, protože vždycky se budete vlastně držet někde v tom synchročase. Jo. To znamená mezi 125, 160, 200 a u některých jakoby novějších foťáků, a když máte nový odpalovače, tak můžete jít i na 250, ale k tomu se vrátím později, až budeme mluvit o těch odpalovačích. Takže teď jsme si vlastně řekli jakoby výkon světel, počet světel a teď si řekneme jako věc, která nás bude zajímat, vlastně to je jakoby třída světel. Jo. Takže v podstatě, ať už je to u nás nebo u jiných vlastně výrobců nebo dodavatelů světel, tak vždycky tam jsou nějaké odstupňované kategorie. Jo. Že třeba řeknu, tohle je naše základní třída, vlastně tohle DMko, jo, a to je světlo, který je postaven spíš na hobby použití. To znamená, výhoda vlastně taková primární největší je cena, jo? Že je tam vlastně poměrně nízká pořizovací cena. A já tady s oblibou zase tyhle ty světla přirovnám k automobilům, jo? Protože i když třeba ve světlech se někdo nemusí moc orientovat, tak v automobilech se orientujeme vlastně, dejme tomu všichni. Tak tohle světlo bych přirovnal jako k tomu, když si kupujete nějaké auto na městský provoz, vlastně takovou tu klasickou nákupní tašku do 200 000. Jo. To světlo je fakt jakoby, jako třeba řeknu vychytan. Jo. Ono má to 7 slonových vlastně čísel, jo, takže obrovský rozsah. Vy můžete vlastně se dostat, jak říkám, na tu 8 clonů, ale vy se klidně dostanete i na tu 1, 2, jo. Když to stlumíte v podstatě i s tou 400, jo. Když to mám trošičku dál, tak se dostanu na ty nejnižší slonový čísla, protože to má vlastně velký rozsah, jo. Má to 1/128 až plný výkon, jo. Jinak to světlo vlastně jako nemá, jako, nebo nechybí mu nic, co by měly vlastně, nebo co by měly ty vyšší řady, jo. Jako naopak třeba proti jakoby další řadě, která je nad ním, má právě vyšší třeba tenhle ten rozsah a to světlo je prostě, jakoby třeba řeknu poměrně levný, je lehoučký, je vlastně skladný. Třeba můžu říct, že dost vydrží, protože my je prodáme, já nevím, jestli 5 nebo 6 let a opravdu tyhle těch světel se prodá asi jakoby nejvíc početně. A tuhle tu výrobní řadu jakoby držíme nejdýle, jo. Zatímco u těch vyšších jsme upgradeovali jakoby už mezi tím řady, tak tohle je tak oblíben a v podstatě tak jakoby třeba řeknu osvědčená věc, že ho necháváme pořád v nabídce, jo, i když je to vlastně starší model. Jo. Takže řekl bych, tohle světlo je určen vlastně pro lidi, kteří buď začínají fotit a potřebují vlastně s co nejmenšíma nákladama začít fotit hned a prostě jakoby řeší ten problém, že prostě to dražší vybavení by tam jakoby bylo nákladově moc. Jo. A nebo je to vlastně třeba i pro lidi, kteří třeba fotí dlouhodobě, ale nefotí tak často. Jo. To znamená, když tomuhle světlu nebudete šlapat na krk, tak
jakoby vydrží taky bez problémů. Jo? Problém je, když vlastně s ním budete fotit třeba série po 300 a víc fotografiích a budete takových sérií dělat třeba 5, 7, prostě za sebou, a tak vlastně v tom světle jsou kondenzátory na vstupu, kterýma neustále protéká vlastně to množství proudu a oni se vlastně zahřívají a budou se vám vlastně trošku přihřívat. Jo. Když vezmeme potom v porovnání třeba s tím světlem to světlo, který je vlastně o třídu navíc, to vám vlastně teď ukážu. Tak, to je třeba vlastně tohleto. Tak vlastně vidíte, když se podíváte velikostí a ty světla dám třeba takhle nad sebe, aby člověk měl představu, tak vidíte, že tohleto světlo je v podstatě jakoby skoro o půlku větší, objemnější a samozřejmě je to tím, že ty jako kondenzátory jsou tam větší, bytelnější, základová deska, všechno. Jo. To znamená, tohleto světlo, jo, zase kdybych přirovnal k automobilům, tak vlastně je to zase, kdybych bral, jako je to něco jak třeba, já nevím, Octavia v kombíku, jo. Že tohleto a v základní výbavě, jo. Že třeba tohleto světlo má třeba menší rozsah cenových čísel, než vlastně to světlo, co jsem vám ukazoval předtím, jo. Ale tím, že je takový jakoby robustní, jakoby bytelně postaven, tak ono vám víc vydrží. To znamená, když byste si pořizovali taky ateliér, taky byste do toho jakoby nechtěli dělat velké investice. Ale věděli byste, že opravdu v tom ateliéru chcete fotit hodně, jo? Že tam budete fotit skoro denně, nebo že ho chcete do budoucna pronajímat a tohle to, tak je lepší prostě připlatit a i za cenu toho, že máte tam vlastně třeba ten menší rozsah těch cenových čísel a pořídit si vlastně tohleto světlo, protože prostě tohleto světlo vám tam vydrží jako díl, jako v horizontu těch let, co mu budete jakoby dávat stejně zabrat, jak byste dávali tomu malýmu, jo. To malý vám prostě taky vydrží, ale tohle vám třeba vydrží třeba skoro 2x tolik, ale nestojí 2x tolik, jo. Takže to je takový asi rozdíl prostě mezi těma světlama, co bych řekl. Jinak, co se týče těch světel, vlastně těch dvou základních kategorií, tam se vždycky všimli, že tady mám jakoby něco nasazeného. To něco je vlastně jakoby přijímač vlastně, jo. To znamená, že když ty světla já chci odpalovat, tak já mám samozřejmě několik možností. To je asi taková věc, kterou bych možná vůbec neškodilo, když bych vysvětlil. Já když to světlo vlastně budu chtít jakoby odpálit, tak já mám v podstatě několik možností.